Ahoj, David EU-runner. Tak dneska se spolu podíváme na tyhle krásky On Running Cloud Ultra 2. Je to pokračování úspěšného modelu On Running Cloud Ultra a tu předchozí botu mi doporučovala strašná spousta běžců, takže jsem si říkal, že to vyzkouším. Nikdy předtím jsem On Running boty nebo On značku neměl, takže jsem se trošku bál, hlavně kvůli tady těm otvorům, které jsou vlastně v té spodní části boty, protože jsem se bál, že mi do nich budou zapadat kamínky, drobné nečistoty. Nakonec se to nepotvrdilo, ale k tomu se ještě dostaneme. Každopádně už od prvního momentu mě zaujal design, mně se ty boty hodně líbí, líbí se mi jak vůbec jako střih těch bot a líbí se mi i barva těch bot a navíc jako bonus mi ladí k barvě hodinek, takže to je super, ale kvůli tomu jsem si je samozřejmě nevybíral. Když objednával jsem si velikost 46, což je standardní velikost, kterou si objednávám u všech značek a sedí mi parádně, to, co se mi líbí, pevně drží patu, pevně drží ve střední části nohy a naopak ta přední část, tam je dostatečně velký prostor pro to, aby se tam prsty mohly roztáhnout a i při dlouhých bězích tam v podstatě nemáte nějaký pocit diskomfortu nebo něco, takže to je výborný. Tím mi ta bota hodně sedí. No a v těch botách jsem naběhal zhruba 250 km s tím, že 130 km jsem zvládl v jednom třídenním běhu a dalších zhruba těch 120 km jsem naběhal v nějakých 10-20 kilometrových tréninzích, takže už tu botu mám poměrně otestovanou. Vidíte, že i po těch 250 km furt vypadají ty boty trošku docela slušně, jsou malinko zašpiněný, ale myslím si, že jinak vypadají dobře, nic se na nich nějak netrhá, je to v pohodě, vypadá to, že ta bota vydrží dlouho. Co se týče toho fitu, tak je tady ještě jedna hrozně zajímavá věc. Je tady takový udělátko na tkaničkách, nevím, jestli to bude vidět, ale každopádně tím se dají ty nohy boty ještě povolit. Jo? Takže když máte utažený kaničky, běžíte dlouhou trať, dejme tomu 100 km a po 70. km vás začne tlačit noha, tak si prostě jenom otočíte tenhle ten plastový bazmek a v podstatě si uvolníte tkaničky, což je výborný, to se mi líbí, nikdy jsem to neviděl a přijde mi to jako super věc. Co se mi taky líbí, jsou nohavičky místo jazyku, takže to je řešení, které mám obecně radši u bot, takže prostě díky tomu, že mám nohavičku, tak mi pevně obemkne celou nohu a nezapadá mi potom do boty nějaký kamínky, větvičky nebo něco podobného. Míň často je vyklepávám než standardní boty. Nebo. Co se týče tlumení, tak jsem spokojený. Je to v podstatě srovnatelný s hokama, bych řekl. Jo? Já jsem nosil ty speedgoaty, ATR-ka nebo něco podobného a tady vidíte, že to odtlumení nebo jo, že to hodně tlumí, je to dobrá bota, když jsem běžel těch 130 km, tak v podstatě jsem neměl jediný problém a v pohodě jsem v tom zvládl dlouhý trasy. Jo. Na tomhle místě bych rád poděkoval společnosti Top 4 Running, která mi boty na testování poskytla, díky moc. A pokud se rozhodnete boty koupit u nich, tak nejenom, že pomůžete mně a já potom dostanu třeba další boty na testování, ale s kodem EURUNNER získáte 5% slevu a to se rozhodně vyplatí. Tak, chování v terénu. Já jsem s nima v terénu celkem spokojený, dobře drží na mokrých kamenech, dobře drží na různých větvičkách, když běžíte prostě po kořenech mokrých nebo něco, tak vás podrží ty boty. Nejsou vyloženě do technického terénu, je vidět, že ty výstupky nejsou nějaký extra velký, já si myslím nějaký 2-3 mm, že by to mohly být, ale je to dostatečný na klasický prostě polní lesní cesty, když vyběhnete do lesa za barákem, i když vyběhnete do našich hor, tak ty boty jsou úplně v pohodě dostačující. Dobrý je to, že se v nich dá přeběhnout úplně v pohodě po silnici a ničemu to nevadí, nebolí vás nohy. Jo, není to vyložení do horského terénu, tam bych si vzal nějaký jiný boty, ale na takový ty naše český polní lesní cesty ideální bota. Líbí se mi, že ta bota je stabilní, když třeba zbíhám z kopců nebo když běžím nějakým trošku techničtějším úseku, tak se mi tam noha nějak nemele. Je to tím, že vlastně ta bota pevně drží patu a pevně drží v té střední části nohy, zatímco ty špičky se můžou roztáhnout, takže já si fakt můžu v tom terénu našlapovat tak, jak potřebuju a stabilita je výborná. No a ještě takový bonus, za tmy jste vidět. Tady to jsou reflexní prvky, tady a vlastně zezadu máte taky reflexní prvek, takže když na vás zasvítí auto, běžíte někde po silnici nebo něco, tak jste dobře vidět. I když mám ty boty hodně rád, tak mám jednu výhradu a to je, že ty boty poměrně rychle navlhnou. Jo, stačí deštík nebo proběhnout mokrou trávou, vidíte, že ten stvršek je takový díratej a poměrně rychle vám navlhnou ponožky. Jo, tak to je taková nevýhoda, řekl bych. A ještě jedna věc spojená s vlhkým počasím, když je vlhko, tak ty boty občas vržou. Není to vždycky a nejsou to vždycky obě boty, občas vrže jenom jedna, ale prostě sem tam vržou.
No a ještě jedna spíš taková kosmetická výhrada. Ty boty, když jsem je vybal z krabice, tak byly krásně čistě bílý a teďka podívejte, že už jsou takový zašedlý, zašpiněný a i když se je snažím nějak vyčistit, vyprat, tak mi to nejde úplně stoprocentně. Takže po této zkušenosti bych si spíš vybíral nějakou tmavší barvu, kde ta špína nebude tolik vidět. Ta bílá je krásná, ale bohužel se špiní. Pojďme na nějaký shrnutí. Já jsem letos testoval asi 5 nebo 6 modelů od různých značek a musím říct, že tohle je jedna z nejlepších bot na dlouhý běhání, prostě sedí mi asi nejvíc. Jo, takže rozhodně ji doporučuji. Doporučoval bych ji na nějaký právě takový ty dlouhý tréninky, polní lesní cesty, náš typický terén, prostě co máme tady v Čechách. Asi bych ji nebral na nějaký horský ultraběhy, kdybych běžel někde vysoko v Alpách nebo něco, vzal bych si nějakou jinou botu, protože přece jenom i když se v terénu chovají celkem dobře, potřeboval bych nějakou větší jistotu v těch technických sebězích nebo něco a vybral bych něco jiného. Ale na klasický tréninky prostě vůbec bych se s tím nebál běžet stovku, takovou tu klasickou tady, co se běhají v Česku, nic horského nebo nic velkého, ale prostě klasický stovky po polních lesních cestách, kde se sem tam něco přeběhne po silnici, tato bota se v těchto podmínkách chová úplně ideálně. Pokud jste si tyhle boty taky koupili, dejte mi vidět do komentářů, jak jste s nima spokojení, jaký máte zkušenosti, nebo pokud máte předchozí model, určitě napište, jak jste byli spokojení s tím předchozím modelem, to mě hodně zajímá. No a pro tohle video je to všechno, díky moc za sledování, jestli se vám videa líbí, nezapomeňte dát like a odebírat můj kanál a už brzo nějaká další recenze bot. Takže se mějte krásně a ahoj.